Ahoj, Matíčku. Dáš mě ho? Nedáš? Hele. Tady. Nedá. Už se nám to tady klepe. No co se nám to tady klepe za Dudánek? Matíčku, ty jsi nějaký hypnotizovaný. Člověče. No čo? Je. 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 Co nám povíš? Co nám povíš, miláčku? Jo, něco se nám nelíbí. Ole. Dívej, myšička. Je to dobrý? Podívejme mi na to chlapa malýho. Ty cucák, ten dudlík, takhle. Byla tradice výroby porcelánu kolem Drážďan a Míšně důležitá? Ano, oba znají všichni, kteří se pohybují v branži výroby keramiky. Mají prostě jak vyrábět keramické zboží. Ten svět je taky důležitý, není to No, co tam je za chlap? Rozhodně, když jde o přírodní materiál. Fascinovalo mě robotský tajky barvy, připomínal mi zubařské křeslo, kterému se skočilo. Studánka, to je krásný kluk, teda. To je studánka, to je krásný kluk, takhle. No jo. To je frajer. To je frajer, tohleto.